Zdravím vás z redakce magazínu Patriot, kde pro vás natáčíme podcast Počuni. Já jsem Jarek Baďura a mým dnešním hostem je Radim Dvořáček, který se živí tím, že pořádá mimořádně velké porce jídla v různých soutěžích. Dobrý den. Dobrý den. Na začátek, pane Dvořáčku, kdybyste řekl možná to, co vy sám považujete za svůj největší úspěch nebo největší majsterštych ohledně toho jídla. No, tak největší asi bude na Trnkobraní, co jezdím. Tam se už 50 let, nebo přes 50 let už se pojídají švestkové knedlíky. Vlastně je to hodinová soutěž a tam už jsem dvakrát vlastně porazil rekord. Nejdříve teda jsem porazil kolegu, který ho tam držel 20 let a potom jsem ho loni teda překonal sám sebe. A je to teda momentálně, držím rekord 205 švestkových knedlíků za hodinu, co jsem snědl. Ale musím teda podotknout, že to jsou hodně malé knedlíky, jo? To nejsou takové ty kynuté, jo? Co třeba většina lidí zná, to jsou takové jak pingpongové míčky, no ale i tak je to nějakých 5-6 kilo na váhu, takže to asi bude takový největší, nejznámější úspěch. No. Vy v tom svém portfoliu máte obří porce hamburgerů, pizzy, našel jsem tam snad 7,5 litru pudinku, jogurty, špagety, no je tam toho opravdu moc. Mě by zajímalo, jak jste se vůbec dostal k tomu nápadu, že budete pojídat obří porce jídla. Jak to začalo? No, tak já jsem vždycky rád jedl, no, už jako od mala. Právě jsem našel tady v Ostravě, že to asi, no, skoro 10 let už to je, co jsem to poprvé zkoušel, teda to byl hamburger, on vážil asi 2 kila. A já jsem teda, to je zajímavé, že já jsem snad 3x, 4x to zkusil a prohrál jsem, jo, nesnědl jsem to, no. A pak jsem na to nějak vykašlal, jo, ale našel jsem asi rok potom takové stránky kolegy z Ameriky, který vlastně má tipy, jo, rady, jak na to trénovat, jo. To mě zaujalo, že se vůbec dá něco takového trénovat a no, zkusil jsem to a pak už jsem se tam vrátil teda asi po páté na ten hamburger a už jsem vyhrál, no. A potom se tady objevily další soutěže teda, tak postupně jsem je vyhrál všechny v Ostravě. Ale já bych se ještě vrátil přece jenom trošku dřív, jo? Když jste byl kluk a rád jste jedl, to se projevovalo tak, že jste třeba jakoby snědl toho víc než ostatní, už ve škole třeba nebo doma při obědě? Já myslím, že jo, no, jako vždycky přidával rád i doma, 2x, 3x, ale zase ne, že snědl extrémně na kila asi jídla, jo? Normálně jako pár porcí, jo? Ale 5 kilo něčeho, jo? To už se asi musí vytrénovat, no, to tělo, to už. Kolik vážíte? Vy nevypadáte jako člověk, který sní 5 kilo jídla na posezení. No, to je ta zajímavost, že já tak kolem 60 kilo si držím váhu, no, takže já dokážu vlastně, jo, asi 10% své hmotnosti dostat do žaludku během pár minut v podstatě, jo, to je možná zajímavost, no. Vážil jste někdy víc? No, vážil, no, já jsem měl skoro 100 kilo teda, jak jsem měl asi 18. No, ale tam právě ta váha, jo, že většinou si lidi myslí, že právě lidi, co jsou hodně jako objemní, tak že toho hodně sní, ale ono to je spíš, oni to hodně sní, ale ne takhle naráz, jo, protože vlastně ten žaludek funguje tak, že, pardon, že vlastně tam čím víc má člověk jakoby tuku na tom žaludku, tím méně on se dokáže roztáhnout, jo, on je to takový sval, jakby, takže ten žaludek musí být takový, jakby, pružný, jo, prostě, jo, takže jsou teda i výjimky, že třeba mám kolegy, co jsou větší v Americe, ale spíš to dělají takový ti střízlíci, jak já, no. Že... Takže když jste na nějakých soutěžích, že tak je tam většina těch štíhlých, těch úspěšných? No, asi tak, no, ale většinou právě lidi si myslí, že já nemám šanci proti těm velkým a pak se diví, že to je naopak, no. Takže vy jste si našel literaturu nebo rady, jak trénovat to, že sníte extrémní porci jídla, jak se to trénuje? No, tak na tom množství teda chce to hodně ten žaludek jakby roztáhnout, jak jsem říkal, je to jakby sval, takže buď můžu třeba hodně pít vody, jo, třeba naraz, což ale není dobré, jo. Proč to není dobré? Ta voda právě, to by potvrdili lékaři asi, že vlastně může vzniknout otrava vodou v podstatě, jo. Nerozumím tomu do detailu, ale v podstatě to naředí krev, jo. Když vypiju třeba naraz, dokážu těch 6-7 litrů, jo, během, já nevím, já to třeba za 3 minuty vypiju. A
vlastně to nařeďuje sodík v krvi, jakoby sůl, jo. A stalo se vám někdy, že jste při tom tréninku vypil hodně voda, nebylo vám dobře z toho? No, já právě, jak jsem to postupně navyšoval, jo, když jsem zkoušel s tou vodou, tak potom mě bolela hlava a takhle a právě jsem zjistil, že z toho vzniká otok mozku a takhle a není to dobré to dělat, no. I lidi zemřeli, co vypili daleko míň, protože ono zase to moje tělo, už vím, že je zvyklé na to, jo, že to je něco jak, podle mě jak s alkoholem, že kdo pije, tak může navyšovat dávky a není z toho tak rychle jakoby namol, než ten, co nepije. Jo. Takže já vodu jste zavrhl a trénoval jste jak teda? No, já teda s tou vodou trénuju, protože to moje tělo je zvyklé, jo, ale nedoporučoval bych to jakoby začátečníkům hned do sebe lít tolik vody, jo, spíš postupně. Ale nejlepší je nějaké jídlo, jo, třeba nějaká zelenina, aby člověk pak nepřibíral nebo tohle a takže třeba zkombinovat půl na půl. Jo. Já třeba nejlíp trénuju, že s ním třeba 3 kila jídla, nějaká dušená zelenina nebo takhle a pak do sebe naliju ještě 3-4 litry vody, jo, aby se mi ten žaludek roztáhl. Víš, asi i to by teda lékaři řekli, že to není dobře, ale každý všechno chce svoje. No, takže, a ten trénink probíhá jak? Když třeba víte, že za 14 dní budete někde soutěžit, tak jak dlouho předtím trénujete a jak často? No, já už třeba tak 2 týdny předtím vlastně navyšuju to ne, já nepiju třeba jenom tu vodu, jo, já piju třeba i mléko, jo, nebo džus a takhle, jo, co mi vlastně dodává ty elektrolyty, jako ten sodík hlavně, jo, co potřebuju. A tak to navyšuju a pak si dělám ještě vlastně několik, třeba 2-3 tréninky, jo, poslední jako i s tím jídlem, protože on, jenom ta, vlastně když jenom pijete, on vám to nenahradí to jídlo potom, jo, že potom stejně by to tělo mělo takový šok, že prostě ono se to jinak jakby uskladňuje v žaludku, jo, to jídlo, než tekutiny, jo, takže člověk potřebuje jít trénovat občas i s tím konkrétním jídlem, co potom jí na té soutěži, jo, aby vychytal Rozumím. Třeba tu techniku a takhle. A jak dlouho před soutěží už potom nejíte? No, to právě, udělám třeba poslední trénink už třeba 2-3 dny předem, jo, a potom už jenom piju třeba mlíko, jo, juicy a Abych byl co nejvíc jakoby vyčištěn, jo? Abych neměl v sobě žádné jídlo. Mm-hmm. Něco jak před operací třeba. Jo? Takhle. No. Mě by zajímalo, co na to vaše počínání říkají lékaři, protože mi to přijde, jak už s tou vodou, tak i s těmi tréninky docela dost drsné. Teda. No, já jsem se o tom bavil, teda, já jsem dlouho se teda vyhýbal lékaři, ale on z toho měl legraci. Teda, no. Ale jako vážně mě jako prošetřil potom a říkal, že to je dobré, no, že srdce jako zvon říkal, jo, všechno v pořádku, cholesterol, jo, takže asi tím, že já to vyvažuju tím zdravým jídelníčkem potom, když nesoutěžím, jo, že dokážu oddělit ty soutěže od nesoutěží, jo, takže asi potom nemám problém s tím. No. Takže on vám nerozmluval to, že byste třeba neměl těch 5 kilo jídla najednou snížit, to není pro vás dobré? Ne, on jako ho to ještě pobavilo, teda. Zrovna fanoušek teda asi tady toho, ale jako potom je skutečně vyšetřil a jakože to je dobré, no. Takže tam jde vidět, že když člověk to dělá jenom, prostě jenom soutěžně, jo, a jinak jí zdravě, že to nemá vliv na to. Já jsem viděl video, kde jste, myslím, že to bylo v Americe, kde jste soutěžil nějakých $1000 to bylo, nebo to byla ta obří pizza. Jo, to je takové nejznámější video, co mám na YouTube. To mám, myslím, že několik milionů zhlédnutí, pokud To se tak chytlo, že nějakým způsobem 35 milionů zhlédnutí, teď tam mám. Co to byla za akce? To bylo, ale právě, že to nebylo, že to bylo v Plzni, to bylo u nás. Aha. Ale to bylo děláno jako mistrovství světa v pojídání pici, kde oni právě pozvali z Ameriky kolegů a tady z Řecka byl a právě $1000 dali, jakože mistrovství světa, no, takže no, tam se mi podařilo navíc vyhrát. Ono to bylo 2 roky teda. První rok vyhrál Američan a druhý rok potom já. A to je to video právě. No. Mm-hmm. Takže. A to je jak dlouho ta vaše výhra zpátky? To už bylo 2017, myslím. Mm-hmm. Takže to už je díl, no, ale právě video se chytlo a pořád se držít. Mm-hmm. Jako, no. Je nějaké jídlo z těch, co jsem říkal, bramborový salát, hamburgery hlavně, řízky. Je něco, co vám vysloveně sedí? V čem se cítíte silný v kramflecích? No, tak já mám nejradši to, co se jí lehko, jako to, co se nemusí nějak moc živíkat nebo takhle, takže
U těch pizzy, hamburgery, to se jí těžko docela, no. Ono záleží hodně, není jídlo jak jídlo, jo, jak to je připravené, jo. Třeba hamburger může být přepečený, že maso stvrdne, nejí se dobře, jo, je suché, anebo je udělaný dobře, šťavnatý, jakoby médium, jo, maso, takže i u steaků to tak je a takhle. Ale nejlíp se jí třeba, jak jste zmiňoval, to, co mám ty největší rekordy, já nevím, jogurt, salát bramborový, jo, to jsou měkké takové věci, nebo nějaká kaše, jo. Toho s ním nejvíc. No. Jak to funguje? Vy máte nějaký objem jídla a vždycky tam figuruje nějaký čas, do kterého vy to musíte sníst, nebo to tak není? Jsou dva typy těch soutěží. Že buď teda soutěžím na těch festivalech, kde tam je spíš daný časový limit a vlastně pořád vám přidávají, dokud můžete. Prostě, jo. Tam není jako dané množství jídla. A pak se to spočítá, no, co jste snědl. Třeba ty knedlíky, no, že pořád přidávají. No. No a potom je ten druhý typ vlastně v těch restauracích, kde vlastně restauraci většinou vyhlásí takovou výzvu, jako, že třeba kuchař vám připraví special nějaký třeba 2-kilový hamburger, dají vám na to 30 minut, jo, a teď prostě daný limit, daná porce jídla a musíte to sníst. Takže to je, tam je vlastně dáno všechno, i čas, i váha. No. Takže to se liší od těch festivalů vlastně. Vy jste říkal, že máte kamarády sprintery, kteří soutěží v té rychlosti a to není váš obor. No, já radši, protože u toho sprintu, já teda jezdím třeba hot dogy taky do Prahy a tam se mi stalo už párkrát, že jsem se zadusil až tím rohlíkem, no, třeba, protože tam třeba bylo jen 5 minut, myslím, a no, jak chcete polikat, protože když chcete na ten sprint, musíte jí vlastně nerozkousané jídlo polikat, abyste toho co nejvíc teda, no, a tam právě hrozí vlastně, že se můžete zadusit, jako, no, nebo i co se mě ptali lidi, jestli třeba se nemůžu dokonce zemřít u té soutěže, no, tak právě jediné, co se už stalo v cizině, takže lidi zemřeli na udušení právě, jo? Že jim zaskočilo u těch, když jedli na rychlost. A stalo se vám někdy, že jste to, jako, že to bylo už fakt na hraně? No, já jsem to vždycky rozdýchal, ale vím, že kolega třeba z Řecka jsme jedli steak a že si dáme závod, jako, a on teda už, jako už jsem ho musel teda mu dávat pořádně dozad, aby to vyskočilo zpátky, jo? A on od té doby teda s tím víceméně přestal, jo, protože měl smrt v očích skoro, jo, a pak to už není sranda, jo, to, když vám nepomůžu během vlastně minuty nebo takhle a vážně vám to zaskočí, že to máte úplně zablokované, ty dýchací cesty, tak to je konec potom, jo. Já jsem vás jednou viděl v televizi a to byla docela bizarní kombinace, vy jste tam jedl několik desítek vajec a k tomu mlíko, připomenete, o co šlo? No, tak to bylo, v Československu má talent na Primě v roce 2021. Tam vlastně jsem během 5 minut zkoušel spořádat co nejvíc vajec a potom to zapít ještě mlíkem, no, taková je nesmysl, když tak řeknu, no. A povedlo se mi teda za 5 minut nějakých 43 vajíček vařených a ještě 4 litry mlíka jsem zapil zatím, no, takže Musím přiznat, že se mi trošku z toho zvedá žaludek teďka v tuto chvíli, když se představím. Jaké máte stavy po tom výkonu? Stalo se nám někdy, že se to neudržel v sobě? No, většinou je jako dost těžko člověku, čím víc toho sní, že ono to tělo, vlastně ten žaludek se dá vytrénovat, jakoby, že se to do něj vejde, ale už se nedá vytrénovat, jak on si s tím poradí potom. Jo? To zpracování toho jídla, když to necháte v sobě vlastně, tak třeba i 2-3 dny vám je blbě, jo? Podle toho, co jste snědl. Jo? Zase ne, když já třeba vlastně třeba 6 kilo, ale třeba jogurtu, to je hodně lehké na trávení, to mě spíš ještě vyčistí, jo? Ale když s ním stejné množství nějakých řízků nebo tohle, no tak to je strašný zápřah zase na trávení, jo? Takže to pak cítím i třeba 3 dny, jo? Takže je lepší někdy, jak jste říkal, no, to ze sebe vyhodit, jo? Aspoň částečně, jo. Vy jste říkal, že si na některé ty závody nebo na ty události berete sebou váhu, abyste si převážil, jak to, co vlastně sníte a kolik toho je. Máte už dneska představu po těch 10 letech, co jste říkal, že to děláte, jaké jsou vaše limity, pokud jde o váhu toho jídla, kolik jste schopen jakoby do sebe dostat? No, tak většinou žijím, vím teda podle typu jídla, jo, ale je to jídlo od jídla zase, jo, že třeba vím, že nesním stejně, já nevím, knedlíku, jak třeba řízku, nebo protože maso obecně to je nejtěžší, jakoby. U těch řízků vím, že já nevím, se třeba dostanu na 3-4 kila, jo. A tím to končí. No, u knedlíku třeba na těch 6 kilo,
Jo, ale záleží hodně, jak to je uvařené to jídlo, jo, jestli to je šťavnatější, suší. Mm. To neodhadnu nikdy přesně. No. Já jsem někde slyšel, že v České republice v této oblasti nemáte konkurenci, ale že když jste byl třeba v zahraničí, takže tam to tak slavné nebylo, že tam jsou ještě teda větší šíbři. No, v Americe je pojídací liga přímo, MLE, to má zkratku, Major League Eating, tak je NHL, že? Tak, ale je to skutečně jako profesionální liga, já jsem s ní podepsal smlouvu dokonce, to jsem si jistý, že jsem jediný Čech a snad jsme jenom 2-3 v celé Evropě, jo, co tam jsme v té lize, no, takže a tam už jsou teda velké výhry dobré, třeba jako v tisících dolarech za soutěž, jo, za 10minutovou soutěž třeba 3000 dolarů. Jo. Co jsem tak pojídá nejčastěji v té soutěži? Tam mají nejslavnější právě ty hot dogy třeba, jo, to je taková jak olympiáda pro jedlíka, kde by se chtěl každý dostat, jo, to dělají vždycky 4. července vlastně v New Yorku, jo, tam a je to jediná soutěž asi na světě, která je živě přenášena na sportovní kanál, vlastně ESPN, jo, mezi těma jejich basketama, hokejema, tak na jednu pauza a jsou tam jedlíci. Jo, a tam jste ještě nebyl předpokládat. Ne, ne, ale tam je strašně těžké se dostat, tam oni dělají kvalifikace, jo, a že i ti nejlepší ze světa se tam mají jako problém dostat, ale chtěl bych jednou, to je takový asi cíl, jo, protože nic, žádná větší soutěž není. No, a tam vítěz teda bere 10 minut soutěž a 10 000 dolarů pro vítěze. Ale jako už 15 let to vyhrává ten, co je světová jednička, jo, kterému, no, že i ti, co jsou lepší daleko než já, tak se nedostanou ani blízko jemu, jo, nikdo neví, jak on to dělá. A co kolik on toho sní? On tam má rekord 76, myslím, on to vylepšil už několikrát, ale teď to je 76 těch párků v rohlíku za 10 minut, jo. A vlastně on má asi 100 gramů ten párek v rohlíku, jo? Takže on sní 7,5 kilo jídla, ale to je tuhé jídlo, jo? To není jak jíst jogurt nebo takhle. Jo? A koušel to vůbec? No, oni to dělají, to je to, no, že oni teda ví ty párky, jo? Takový special jakoby griff a ty rohlíky si, oni tam mají kádě s vodou doslova a oni to tam oni tam hodí ty rohlíky rozmočit, něco jak to i prasata, když to tak řeknu, a potom spolikají jakoby celé ty rohlíky bez kousání, jo. Takže on třeba i za prvních 10 minut už jich má v sobě 20, jo. On samozřejmě to tempo jde dolů, no, ale dá se to teda najít i na YouTube, jo, ty záznamy z toho. A já jsem teda se účastnil v Praze, kde dělají jakby takovou kopii toho. A já jsem se dostal tam sice jakoby i ty hot dogy zase jsou třeba možná trošku jinak váhově, no ale já jsem se ani nedostal přes 20, jo, protože to, jo, tam je i to, že vy musíte umět strašně polikat obří sousta a jo, vlastně tam není to jenom o tom množství, ale musíte vytrénovat jícen vlastně, abyste spolkl vlastně nerozžvíkané jídlo, jo, a vlastně on má ten rekord 76 a ten, co končí na druhém místě, nebo co se tam střídají, tak oni se nedostanou přes 50, jo? Tak na velký rozdíl. Takže on tam vyhrává už 15 let, ale zajímavé je, že on vyhrává jenom v těch hotdogách, v těch dalších disciplínách, oni ho jsou schopni porazit, jo? Ale v těch hotdogách mu nešahají ani na paty, jo? Je to zajímavé, ale... No, když jsme se bavili o tom, že tady vyhráváte, co se dá v těch vašich soutěžích, tak co chystáte, kam byste chtěl prorazit? V té soutěži přímo americké, nebo v Evropě jsou nějaké závody? No, teď vznikla tak jakoby nově taková kopie té Ameriky jako v Británii, jako britská pojídací liga. Je to zatím jakoby neoficiální, ale už jsem se s nima dostal do kontaktu, že bych tam možná zkusil nějakou soutěž. Tam třeba plánovali nějaké pojídání kuřecích nuget o 1000 liber, myslím, hlavní cena, ale tam už v Británii právě, tam už je pár těch kolegů, právě i jeden, co je v té lize v Americe taky. A tam už taky si myslím, že bych první nebyl asi, no, kdyby tam byli nejlepší ti Britové, jako, takže já vyhrávám tam, kde teda není moc konkurence, takže hlavně u nás, ale jezdím i, jo, byl jsem v 18 zemích celkem, asi už 250 těch soutěží a já nevím, byl jsem taková největší exotika na Kanárských ostrovech na soutěži. Jo. Co jste jedl? No, byl jsem přímo na Tenerife, takový 3,5kilový hamburger. Jo, přímo jsem tam přijel, to byla taková sranda, jo, protože
bylo vlastně březen, nějak začátkem března, a tady byla ještě velká zima a já jsem tam jel tak narychlo, ani jsem si nezjistil, že tam už je teplo, jo, takže já jsem tam přijel ještě ve svetrech a takhle a lidi tam už chodili v plavkách, jo, kolem mě a tohle. No a byl jsem i překvapený, že teda tam hodně Čechů bylo, protože já jsem tam byl prvně, na Tenerife to bylo a oni nevěděli, že já jsem Čech, protože já dělám svůj YouTube kanál vlastně v angličtině a vlastně... Steel Rod. No, získám víc zhlédnutí asi, když to dělám tohle, no a oni mi teda fandili, potom ti, co už byli připití v tom baru, jo, tak, takhle už jako hanlivě trošku a potom jim vyšlo najevo až po soutěži, že já jsem jim rozuměl, no, tam to byla taková sranda, no, tam jsem snědl teda, taky jsem se, nikdo přede mnou to tam nesněd, 3,5 kilo burger a tam bylo 400 euro vlastně odměna, takže já vždycky tak třeba najdu, jo, něco, že mi to zaplatí letenku, nebo že mám výlet zadarmo prostě. No. Dobře, ale vy jste říkal, že se tím dá částečně i uživit, takže z čeho plynou ty příjmy? No, tam je ten YouTube hlavně, jo, že třeba tam to jedno video, že, ale tam to je, ono to je složitější s tím YouTube, jo, tam taky záleží, z které člověk je země a takhle, jo, vím, že třeba kolegové v Americe mají daleko vyšší, i na počet zhlédnutí zase daleko vyšší marže, protože tam dávají více za reklamu, jo, ale jakoby obecně tak mám z toho YouTube a potom z těch soutěží přímo na těch prize money, jakoby, no, co. Je nějaké jídlo, které byste nesnědl? Je nějaká soutěž s nějakým pokrmem, který vám prostě fakt jako nesedí, nechutná a nešli byste do toho? No, tak já většinou na těch soutěžích jsem všechno, ale je právě ten kolega jeden, co je zároveň ten sprinter, tak on jí i ty extrémní, takové cvrčky a takové, tak to nevím, jestli bych, kdyby mi dali soutěž, já nevím, ty pavouci třeba, jak v Ázii pojídají, jo. Do toho byste nešel? No, to asi ne, jako možná bych to, možná já věřím, že to je třeba chutěho je dobré, no, ale asi na poprvé bych toho nedokázal sníst nějak hodně, že, protože člověk se tak lekne, jako, ale... Ale já jsem pro jakoukoliv soutěž. No, pokud... Zkoušel jste někdy třeba i chili soutěže? O, ty omáčky pálivé nebo přímo papričky? No, zkoušel, ale to není úplně pro mě. Jako bylo mi zle z toho, že já radši, když mi je zle teda z toho množství toho jídla, jo, protože ty to chili mi způsobuje takové křeče po tom žaludku. Jo. Já to třeba i jsem vyhrál, pár soutěží jsem to sněd nějak, že jsem vydržel tu pálivost, ale... Potom po pár hodinách prostě mi začaly křeče v žaludku, jo, a jak by mě řezali nožem v břichu a prostě jsem si říkal, no tak do toho už ne, jo, že to je pro jiné typy zase. No. Mě by zajímalo, když jdete třeba do restaurace nebo mamince na dobrý oběd a máte ten roztažený žaludek, protože předpokládám, že ho máte roztažený dlouhodobě, nejenom vždycky před tím závodem, možná, že to tak není, nevím, a dostanete něco, co vám fakt chutná, dokáže vás zasytit normální porce, třeba svíčková, 4 knedlíky, anebo prostě se cítíte nedojezený a dal byste si, že třeba ty talíře 3? Když člověk má velký ten žaludek, tak vlastně tam to je o tom, že vlastně psychicky, když člověk jí pomalu, tak se nasytí i s malou porcí. Jo? To je právě to, proč se říká lidi... Teďka mluvíte jako dietní poradce, dneska no, poprvé. Takhle, no, ono většina právě těch jedlíků, to je zajímavé, oni perfektně rozumí výživě. Jo? Dokonce kolega z Ameriky, který má ty typy, on je vystudovaný nutriční terapeut. Jo? Je to jako možná, jako zní to vtipně, ale je to tak. No? Takže oni perfektně rozumí tomu jídlu vlastně. Jo? A vlastně u těch soutěží to je tak, že vy musíte jíst co nejrychleji, i když tam je delší limit, jo? A nerad to dělám, jak říkám, tam to udušení, ale vlastně ten mozek je spojený s tím žaludkem, že když vy máte velký ten žaludek, tak tam je nějaký senzor, který po nějakých zhruba 10-15 minut, když jíte, a jedno, jestli jíte rychle nebo pomalu, tak vám jakoby dává signál, už najeste, už máte dost. Jako, jo, a... To já nechci s váma hádat, ale ten senzor teda moc často nemám. No, jsou lidi, kteří mají třeba ho jakoby posunutý, no, to možná právě ten šampion v Americe, který, no, ale proto oni třeba i mají ty soutěže 10 minut, protože oni ví v té lize, že díl už jakoby psychicky to člověk nezvládá, jo? Že už vás ten mozek nutí přestat. Takže v té restauraci, když já jsem, tak jim pomalu právě, abych
abych nemusel toho sníst moc, jo? Protože taky za těch 15 minut já se cítím jakoby už najezený, jo? I když vím, že by se do mě vešlo pětkrát tolik. Jo? To jsem se chtěl zeptat, vy jste snědl velký blok několika kilový šunky. Jak se vám to jedlo? To by mě zajímalo, protože to je docela dost těžké. To jsem zkoušel nedávno poměrně, no, na YouTube právě. To byla taková, no, taková spontánní, protože jsem si říkal, co jsem ještě nejedl, tak jsem objevil v obchodě vlastně. To bylo 2,25 kg vlastně v kuse šunka, no. A jedl jsem to právě, že jsem si to nerozkrájel, že jsem to jedl v kuse. Ježiš, skutečně, mané. No. Byla to taková, no, ale tak zvládl jsem to, no. Trvalo mi to dlouho. Já teda jsem ještě si říkal, že zkusím cihlu sýra, mám 3 kg asi, klasicky ejdám, ale to bude ještě těžší teda asi, no, protože to jsou... Já jsem viděl někde, že jste si na 3,5 kg nebo 3 kg sýru, že ten objem, ta váha teda není tak velká, jak třeba u těch řízků. Toho bylo míň. Sýry se hůř tráví nebo jí? A... Nevím, jestli sýra jsem zkoušel vyloženě jenom. Že tam bylo nějaké plato nějakých různých sýrů. Jo, jo, to jsem taky doma asi, myslím, jo, to jsem měl zase různě, jakoby hermelín a emmental a takhle. Jo, tak ono se to, to se jedlo docela dobře, ku podivu, jo, že i když ty sýry jsou většinou takové hutné taky, jo, že já bych řekl, že ještě hutnější než maso, jo, že ty sýry, že i nutričně to je takové bohatší. Ale tam je dobré právě, když já jim něčeho hodně, když jim různé druhy něčeho, jo. Když já jim třeba jeden druh, jako jak jsem je tu v kuse šunku, tak se vám to tak jakby přejí, jo, že vám to za chvíli myslím. Přestane chutnat, jo, ale u těch sýrů já jsem si dal právě 15 druhů, jo, různých a střídal jsem to, jo, takže ono právě se jí dobře, já třeba v restauracích jsem teď natáčel třeba celé menu, jo, že mám různě, je to třeba 4-5 kilo v celku, ale mám to různě po porcích, jo, 10 různých jídel třeba. A tam se mi to jí docela dobře, jo. Sice taky už se cítí jako blbě po tom závěru, ale když měníte ty chutě, jakby, jo, že tam je i taková, takový výraz jakoby chuťová únava, když to řeknu, jo, u těch soutěží, že prostě žijete pořád to samé, tak vám to přestane chutnat, jo, jednoduše řečeno. A právě tam pomáhají různé potom třeba začít pít něco sladkého, jo, nebo něco sice nenápoje, jo, aby se vám ta chuť obnovila. A to jsou zase další figle na to. No. Stává se, že vás zvou na soutěže a na různé akce restaurace, nebo vy spíše to je opačně, že vy obvoláváte podniky a nabízíte jim, že jim uděláte reklamu a sobě zároveň také? No, tak to je tak oboustranně. No. Někdy mi psali teda, že i manažer třeba, že mají novou soutěž, nebo jo, že třeba jiné soutěže, že třeba na ten YouTube, no a někdy já třeba v Ostravě tady jsem třeba z Los Capolitos vlastně, co jste o nich psali už několikrát, takže tam už jsem byl dvakrát, jednou jsem najedl burita vlastně, asi 4 kg burita a teď před Vánocem a jsem právě celé menu zkoušel jich, takže tam se mi hodně teda líbí u nich a teď plánuju teda v řecké restauraci v centru v Ostravě. Zase, protože já vybírám právě různou styly. Světovou kuchyni, no, abych zkoušel různě i ukázal potom na ten YouTube divákům, jo, zároveň jaké jídlo restaurace nabízí, takže je to taková vzájemná propagace vlastně, no. Když jste říkal, že vás ten váš lékař, že vás chválí a že vám to teda nezakazuje, setkal jste se s negativními názory od jiných lidí třeba na internetu, že ve světě je hláda, vy tady jíte 3,5 kg šunky a podobně. Jo, tak to jsou takový ti hejtři, jak se říká, no, že jako, ale oni o tom nic neví, jo, oni třeba právě se schovávají za ten internet, jo, že takhle vám to neřeknou na soutěžích, ale je spousta lidí, no, co i v těch článkách třeba, jak jim ty knedlíky, jo, potom se to objeví všude v Blesku a takhle, tak ty komentáře, no, ale jako oni... To je běžné na internetu, no. To člověk nesmí už tak si brát jako... Je únor roku 2023, jakou máte letošní startovní listinu? Co tam máte napsáno v kalendáři? Kde budete? No, tak byl jsem už teda v Praze třeba na soutěžích. To jste říkal, že jste jedl nějakou polívku? No, to byl taky jeden z takových největších asi výkonů, co jsem v posledních možná letech. To bylo 6 litrů polévky teda. Jaké? Takové... To byla právě typická, já jsem měl poprvé v životě, nevím, jestli to řeknu správně, jampong.
jo, jampong, je to něco jak pho vietnamské, takže tahle, potom je zase japonská, jsem třeba jedl ramen v New Yorku nedávno a teď jsem je ten jampong korejský a to byla, tam je vlastně vtip v tom, že ona ještě pálivá, jo, tam je ještě nějaký druh chili, sice ne nějaká extrémní chili, ale oni do těch 6 litrů, tam bylo toho poměrně dost už a bylo vlastně taky nudlová něco, jak ta pho, ale akorát tam byly mořské plody, jo, byly tam krevety, slávky nějaké, spousta zeleniny. Ale... A tam taky byl nějaký čas, do kdy jste tam musel sníst? No, tam bylo jenom 20 minut právě, tam taky to nikdo nesnít přede mnou. 6 litrů? No, no. Ono i já myslím, že nikdo nesnět ani nikdo nesní, jo, protože na to už musíte mít právě ten objem toho žaludku, jo, 6 litrů něčeho, jo. A tam bylo sice půl na půl asi ten vývar, jo, jenom ta tekutina vlastně, jo, takže třeba 3 kila, jako bylo to tuhé jídlo, a, no, ale zvládl jsem to 19 minut teda, no, i když jsem tak, byl... Tak. No, no. A tam třeba byla prémie, jo, 5 000 korun vlastně, no. Většinou ani ty prémie nebývají teda, no. Ono bývá třeba jídlo zdarma, jo, případně nějaká poukázka potom na další konzumaci. Na další jídlo. No, no, ale... A když jsme u těch plánů, chystáte se do Vizovic? No, určitě, tak tam bych chtěl zase... Tam... Ten rekord je kolik, připomeňte mi těch knedlíků, kolik tam já máte? Já teda mám 205, ale on to je teda, abych to podotknul, jakoby český rekord, jo. Mm-hmm. On tam je ještě světový rekord od kolegy právě z Ameriky, z Chicago, co je vlastně taky člen té ligy a ten tady byl už vlastně 15 let zpátky a snědých 233 teda těch knedlíků, jo. Ale on tam byl v té době snad druhý v tom žebříčku, jak by druhý na světě, jo, takže nevím, jestli tomu se někdy můžu přiblížit. Ale dobře se známe s ním, protože oni ho pozvali potom o 10 let později, jak já jsem tam byl prvně vlastně, tak jsme se seznámili tak a já jsem už za ním byl v Americe na návštěvě a právě jsme soutěžili na podzim loni v té lize proti sobě. On mě zase porazil, protože tam on je jiná liga teda, ale je to 205, je ten můj teda a světový 233. No. Tak vám přeju, abyste ty vaše pokusy pokud možno ve zdraví přežil a děkuji, že jste přišel do našeho podcastu. Ať se vám daří. Já děkuji. Na shledanou.